Tak jak jste se těšil na zahajující závody sezóny 2021? Tak hezké odpoledne, já jsem se těšil strašně moc, i když prostě teďka poslední ty tři víkendy nebo tři týdny byly horší, protože jsem onemocněl, ale nějak jsem se z toho vykuroval a jsem rád za to, že jsem mohl jít do Šamorína. Vy jste právě ten první týden v rámci únorové tour musel vynechat, kvůli tomu, že jste byl covid plus, tak doufám, že průběh byl hladký? No, tak myslím si, že to nebylo tak špatný. Dva, tři dní jsem měl trošičku horší, ale myslím si, že to bylo z takových mezích normy. Jak krátce před těmi závody vám to zkomplikovalo situaci, že jste nakonec nemohl odcestovat do Šomorína? No tak začalo to asi tak tři týdny předtím, už jsem to na, sebě, na sobě cítil a pak se to stupňovalo čím dál víc a těch deset dní bylo nic moc, ale říkám, dostal jsem se z toho, jsem za to rád. Byl jsi hodně nervózní, aby ty testy byly před tím druhým týdnem negativní a mohl jste s koňmi zahájit sezonu? No to jsem určitě byl, protože myslím si, že to bylo tak 50 na 50, protože nebylo to tolik dní po tom, co jsem se testoval a uh, bylo to, říkám, tak na 50%. No, jako tři dní už předtím jsem se cítil dobře, ale nikdo neví, jak dlouho to v tom člověku je. No. Které koně jste nakonec vzal do Šamorína? Uh, gangstra jsem, jsem, vzal, pak Fair Lady VLS a Glirid. A pak mám teďka nového koně, měsíc a půl, jmenuje se Zigzag. Jak důležité pro vás je, že aspoň na Slovensku, nedaleko Bratislavy, probíhají jezdecké závody a nemusíte tedy cestovat tak daleko za české hranice? Tak určitě jsem rád, protože koně potřebují běhat a na závodech doma je to málo pro ně a prostě já mám naplánováno za dva týdny jet na dva týdny do Itálie, do Gorla a je to určitě plus pro ty koně, že se můžou rozběhnout aspoň na takových závodech. Jaký program bude mít během toho víkendu Genstra a co ostatní svěřenci? tak určitě bych chtěl jít 140, zítra i pozítří, i, i oba dva stejně. Fair lady určitě bude chodit 130 a ten nový kůň by měl chodit 120. Další blízké plány teda Gordle Minore v Itálii a co dál? Gorla, no potom bych chtěl, buď to se tam 14 dní na to bych chtěl vracet, a nebo, nebo bych jel CSI Linz. Tři a co by měl být vrchol sezóny 2021? Tak určitě bych se chtěl kvalifikovat na mistrovství Evropy no. a chtěl bych tam jet. Jak hodně těžké bude se prosadit do reprezentačního týmu? O tak jako vždycky je to samozřejmě těžký. Uvidíme z jara. každý má velký plány, ale všechno ten rok se ukáže, prostě jaká bude forma, zdravotní stav, Všichni jaře jsou natěšený, ale to všechno se u, ukáže. Tak držíme palce, ať se dál daří. Tak jo, děkuju vám moc.